Medicína, zdraví a vše s tím spojené. Posloucháte podcast Lékařské fakulty v Plzni Medicína srdcem. Já jsem Terezie Zegermacherová a opět vás vítám u další epizody, která dnes bude trochu speciální. V rámci Medfestu, který se konal na začátku října na naší fakultě, byl totiž součástí programu i rozhovor s naší paní tajemnicí inženýrkou Marií Klečkovou. A já bych o tento rozhovor nerada ochudila ty, kteří se Medfestu nezúčastnili. Dozvíte se v něm totiž, co je vlastně náplní práce tajemníka a také, jaké projekty se na naší fakultě chystají. Takže přeji příjemný poslech. Tohle je epizoda Medicíny srdcem s paní inženýrkou Marií Klečkovou. Ještě jednou tedy vítejte u speciální live epizody podcastu Medicína srdcem v rámci našeho úplně vlastně prvního Medfestu. Paní inženýrko, já jsem si říkala, že vlastně ta funkce tajemníka je opravdu tajemná, protože možná spoustu studentů ani neví, že vás na chodbách potkává. Povězte nám, jaká je vlastně funkce tajemníka? Dobrý večer všem, děkuji za pozvání. Vlastně já udělám takové vysvětlení ze široka, neformální. Tajemník se překládá jako sekretér nebo prostě sekretářka, což ve francouzštině znamená tajemství, takže potvrzuji, že to má svůj původ v tajemství. Podle vysokoškolského zákona je to jeden z orgánů fakulty, takže formální funkce, která má na starosti správu fakulty a její hospodaření. Málo kdo asi ví, že dnes se nacházíme vlastně na půdě možná budoucí sportovní haly. Jak to tedy s tou sportovní halou vypadá? Tak je to pravda, je to velmi pozitivní zpráva a vlastně historie sportovní haly se vznikla již v roce 2015, kdy vznikl celý koncept nového kampusu a hala je vlastně její třetí etapou. Pro připomenutí, první etapa jsou ty budovy starší, nové, ale starší z té dostavby. Druhá etapa je celá nová část kampusu, včetně menzy a děkanátu, a třetí etapou má být sportovní hala. Takže od roku 2015 jako fakulta zvažujeme její vybudování právě zde, a to z toho důvodu, že lidé, kteří se kolem koncepce dostavby kampusu a generelu toho stavebního pozemku zabývali celou koncepcí využitelnosti ve smyslu komplexnosti a nejen ve smyslu vědecké, výukové, ale i té doplňkové, a sport patří do života lékaře pro jeho pohodu a dobrou formu zcela víc než pár hodin tělocviku ve výuce. Ta hala dneska, její vlastně plán nebo etapa zpracování je taková, že je to pořád projekt, který v roce 2015-2016 čítal odhad podle rozpočtu 160 milionů korun, ke dnešku už je to 200 milionů. Mnohé k tomu splnění toho snu máme a něco také ne. To, co máme, je pozemek, to, co máme, je stavební povolení. Máme plán v určitém stupni tedy provedení právě k získání toho stavebního povolení, ale musíme ho rozpracovat do většího detailu a chybí nám těch pouhých 200 milionů, tedy nějaký donátor, dotace, dárce, kdokoliv, kdo by chtěl přispět. Takže kdyby se tady mezi námi našel nějaký bohatý třeba student, takových studentů je asi málo, ale někdo, kdo by chtěl přispět tady na naší sportovní halu, tak samozřejmě rádi přijmeme. Rozhodně ano, možná by se dalo uvažovat i o nositeli, jako máme Šafránkův pavilon, tak nositele, ten, kdo by byl významným dárcem, sponzorem té haly, určitě by se dalo uvažovat o tom, že by byl i nositelem, hala by byla nositelem jeho jména. A nyní to bylo na podzim velmi aktuální, to téma sportovní haly, protože jistě víte, že celá řada projektů a Národní sportovní agentura avizovala, že má převis prostředků na sportovní infrastruktury a byli jsme osloveni, v jakém stádiu připravenosti je naše sportovní hala. A protože jsme byli jedním z projektů velmi pokročilým, vypadalo to pro naši halu nadějně. Bohužel to nedopadlo, protože vláda seškrtala investice do sportovních infrastruktur. Nicméně my pokračujeme s přípravou projektu dál, tak aby byl připravený pro den D.
A proto, až se najde dotace nebo významný sponzor, abychom ukázali krásný projekt. A můžu říct, že to je nejen sportovní hala ve smyslu tělocvičny, ale je tam spousta zázemí, je to promyšlené dneska vlastně kolegové, ať už je to Martin Červený, Libor Kočí, Petr Weiss. Studium toho, jak má správná moderní hala vypadat, opravdu věnují, navštívili řadu sportovních hal v blízkosti širokém okolí, tak, aby jsme si tu halu skutečně vymazlili. Je to tedy zatím hudba budoucnosti. Píše ano. A konec konců právě teď sedíme před nedávno dokončeným kampusem. Ale máme tady také několik budov, které všichni dobře známe, studovali jsme v nich, chodíme kolem nich pořád. A to je třeba Šafránkův pavilon. Co s ním bude? Tak Šafránkův pavilon má také svoji budoucnost velmi jako progresivní, jsem na to hrdá a ráda to budu sdílet. Tak přední část Šafránkova pavilonu, kde v minulosti byly ústavy, je pronajmuta škole SCIO, která už vlastně o září začala výuku. A určitě pro nás chystají den otevřených dveří. Tu přední část velmi zmodernizovali, souběžně nám umožnili kooperaci se studentskými spolky, abychom i nadále tu přední část využívali. Takže je to velmi příjemná komunita lidí, moderní vyučování, hodně se mi to líbí. Takže to je nájemce. A ta zadní část, proto máme připravený projekt na rekonstrukci a revitalizaci. Je to o tom, že chceme navýšit ubytovací kapacitu o 57 lůžek ze 128 na těch 185 a byli jsme vlastně zařazeni do soutěže o finance. Ty finance poskytuje Ministerstvo školství. Bohužel jsme skončili těsně pod čarou. Odvolali jsme se, protože jsme nalezli nějaké nedostatky v hodnocení nebo nesrovnalosti v hodnocení a doufáme, že ten projekt byl tak kvalitně připraven, že vlastně projekt za 150 milionů, což představuje rekonstrukce Šafránkova pavilonu, bude realizován. A dobrou zprávou je, že na kofinancování, které je podstatné, tvoří 66 milionů korun, je fakulta připravena vlastními zdroji. A ještě musím říct, že jsme na to hrdí o to víc, že to je projekt fakulty, nikoli projekt kolejí a MENS, které tedy vlastně koleje provozují. Takže doufejme, držme si palce, momentálně je to v reklamačním řízení. Tak doufejme, že reklamaci bude vyhověno, ale já vím, že i fakulta je velmi nakloněna studentům a také studentským spolkům. Jak vlastně tady ta podpora funguje? Tak studentské spolky, já co si jako vzpomínám ze svého působení, tak spolupráce se studenty vznikla právě z takového neformálního setkávání se studenty před nějakými 5-7 lety, kdy některý z vás, kolegů studentů, mne vlastně oslovil s tím, že na fakultě je řada spolků, které by vlastně stály o nějakou podporu a o nějakou společnou spolupráci s fakultou, aby to nebyla jenom zájmová činnost, ale trošku ta činnost i institucionalizovaná a s podporou fakulty. Je to jako koncept, který je docela životoschopný a fakulta přispívá každý rok na spolky zhruba 150 tisíci korunami. Je to spíše taková neformální podpora, protože je třeba také říct, že i univerzita podporuje spolky a k tomu má paní rektorka opatření, kde ta činnost a podpory spolků i její zarámování je jasnější, transparentnější a také mnohem formálnější. Na úrovni fakulty je to hodně o diskuzi, o potřebách, o společném sdílení a plánování a je to zase chuť vlastně víc vstříc, pochopit se a najít cesty. Já vím, že jste také jednou ze čtyř tajemníků v ekonomickém poradním týmu naší paní rektorky. Jaký máte momentálně názor na financování vysokých škol? Tak k tomu poradnímu orgánu je to vlastně orgán, poradní komise ekonomická paní rektorky, která si ten orgán vlastně sestavila proto, aby v tak složitém mechanismu, jako je univerzita, došlo k nějakému konsenzu před o tom, jakým způsobem se finance na univerzitě budou dělit a co kdo bude konzumovat. Takže první věc je, že za tu důvěru děkuju a za možnost reprezentovat a jenom v poměru čísel, v podstatě 5 lékařských fakult konzumuje 30% rozpočtu univerzity, takže mít tam svého zástupce za lékařské fakulty znamená potom velký vliv.
Financování vysokých škol a celého vysokého školství je téma, které slyšíme dnes denně vlastně v médiích. Je to oblast, která si zaslouží jistě dofinancovat. Pro téma lékařských fakult souběžně s novelou zákoníku práce a toho, co se děje vlastně ve zdravotnické péči, velmi ožehavé téma, protože pokud nebude dofinancované, tak nůžky financování zdravotnického školství a zdravotnictví se rozevřou a skutečně bude ta motivace pro vás a starší kolegy zapojovat se do výuky určitě jiná než peněžní. Takže financí není nikdy dost, ale na druhou stranu je třeba říct, že v rámci univerzity patříme mezi ty fakulty bohatší, protože máme rozpočet, jak jsem říkala, významný podíl rozpočtu z té univerzity plus zahraniční studenty a právě proto se třeba daří vymýšlet i takové podpory, jako jsou podpory studentským spolkům. Takže za všechno, co dostáváme, jsme rádi a bude-li víc, máme nápady, například stavby. Takže minimálně naši prváci se mohou těšit na budoucí projekty, které snad budou zrealizovány. V podstatě máte pravdu, že pokud by oba projekty, jak Hala, tak Šafránkův pavilon dostali své finance, tak oba jejich doba realizace v rozsahu zhruba 40 měsíců, což se bohatě vyjde jako podnožena do doba studia, takže vlastně dnešní prváci možná už budou využívat něco z nových dalších infrastruktur fakulty. Takže je vlastně výhoda, že medicína trvá 6 let, že se snad dočkáme. V tomto ohledu výhodou, ano, trpělivost se zde vyplatí a přináší výsledky. Tak to byla ta část vlastně o vaší funkci. Já doufám, že jsme to nějak přiblížili, že už vás studenti nebudou jen tak míjet po chodbách. Vlastně vy jste takový, když bychom to tady medikům přiblížili, tak ta vaše funkce je trochu jako nervová dráha v těle. Je to tak? Je to pro mě zajímavý. Já jsem říkala na začátku, zajímavé srovnání, říkala jsem na začátku, že tajemník je vlastně podle zákona orgán a vy to přirovnáváte k nějaké součásti těla nebo lidského fungování a souhlasím, je to něco jako spojka mezi akademickým světem a světem toho zázemí. Teď mě napadá, že vlastně příměr hodinek, že akademický svět jsou ten display, ten rámeček, ta značka Rolex a ta kolečka zákulisí, to je ten svět pana tajemníka, tajemnice a jeho týmu. Já bych vás ale chtěla studentům a nejenom studentům, protože dnes tady máme i lékaře a spoustu dalších lidí, tak bych vás chtěla trošku přiblížit i osobně. Vím, že umíte francouzsky. Jak byste přeložila třeba medicínu srdcem? Oh la la, quelle surprise. Je suppose médecine par cœur. Hezky. Nevím, jestli je tady někdo frankofoní. Srdce potlesk. Ta vaše práce, funkce tajemníka, musí být hodně náročná. Jak relaxujete? Tak souhlasím s tím, že to je řada výzev a každodenní hodně diverzita úkolů podnětů, takže s přibývajícími úkoly a vlastně věkem, ve kterým jako vykonávám tu agendu, je to touha po klidu a přírodě, takže zase mě napadá turistika a slovo tour, protože z francouzštiny je to vlastně putování a skutečně v tom pravém slova smyslu jako poznávání, dotknutí se toho cizího, totožnění se se zvyky, kulturou a tradicemi. Takže určitě relaxuji prostě pobytem v přírodě a vlastně v tomto roce jsem měla štěstí navštívit Portugalsko, Irsko a teď jsem se vrátila nedávno z Gruzie, což jsou všechno země s vlastní silnou identitou, hrdostí, divokostí, nějakou nespoutaností, takže vlastně poznávání nějaké vlastní silné identity po svém klidu a turistika. To je, myslím, hezký závěr nakonec. Díky, že jste byla hostem našeho podcastu, ale také bez prvního MedFestu. Děkuji za pozvání a přeji hezký večer všem. Díky.
Tak tohle byla epizoda s naší paní tajemnicí v rámci Medfestu 2023. Díky, že nás posloucháte a těším se na vás u dalšího dílu našeho fakultního podcastu Medicína srdcem.